Teď já bych byl hrozně rád, aby to neznělo jako kritika, ale, ale Sparta měla na, na hřišti v tu dobu jako tři vynikající hlavičkáře, který v podstatě ten nebezpečný prostor celý zavřeli. Jo, samozřejmě všichni chválili Krejčího, ale byl tam i, i Vytík a... Serencen. jo, a, a, to je těžký, jako jo, z, takového jako statického centru, kdy vlastně tyhle ty tři hráči jsou na to připravený, je těžký se prosadit. Já jsem trošku čekal, že, že Slávě, protože tam má jako dobrý střelce z větší vzdálenosti, si malinko tu Spartu bude chtít otevřít tímhle tím, že jako budou nějaký dvě střely z 20 metrů nebo z 25 metrů a každý golman ti řekne prostě vystupujte proti a v tu chvíli se ti udělá nějaká jako díra nebo mezera prostě v tom brání. Takhle to bylo jako jednoznačný, že Slávě chtěla jako i centry trošku z hloubky nebo z nějaký takový tý kombinace dvou, tří hráčů na kraji jako dostat to do centru a tam si myslím, že prostě Sparta byla velmi dobře připravená a velmi silná.